Pojďte se mnou do školy v 5. ročníku na medicíně po vánočních prázdninách. Stávačka v 6:20, taková klasika, nic příjemného, ale co se dá dělat. Samozřejmě ranní hygiena nesmí chybět, pak už se jenom převlíknu, ještě si stihnu nalepit sklíčko na hodinky, pohladím Meginku a můžeme jít na to. Málem bych zapomněl na fitcheck, než vyrazím ven. Potom, co ale vyrazím, je důležitý se nerozsekat na ledu. Tady už můžete vidět můj strápnej výraz, protože je zima jak v Rusku. Cesta autobusem je většinou úplně v klidu, ale takový IPák, no tak to už je úplně jiný příběh. Tady absolutně nevím, proč vypadám tak spokojeně, ale po chvíli si uvědomím, že nestíhám. Jako správný medic před kardiologií, abych udělal něco špatného pro svůj tlak, koupím si kafe v téhletý kavárně. No pak už si zase vzpomenu, že musím do školy. No potom jsem zapojil asi nějaký turbo, protože jsem tu školu stihnul. Tady už stojíme na ambulanci duplexní sonografie. Pak následuje kratouličká pauzička a následně se samozřejmě v papučích přesouváme na antiarytmickou jednotku. No potom už jsme propuštěni do domácí péče a následuje cesta za hory a za doly až domů, kde začíná pravá zábava. I když výuka dneska nebyla tolik dlouhá, jsem rád, že jsem se dostal domů živý a zdravý a neuklouzl jsem na ledu. Fitcheck číslo 2 nesmí chybět, no a pak následuje oběd, no podívejte se, jak se nadspává labužník jeden. Jablíčko, aby nám to při tom mučení myslelo a pak už se do toho můžeme pustit. Pak se učím do 7-8 samozřejmě s pauzami a prokrastinací na TikToku a jednou velkou pauzou na cvičení. Cvičení je asi na 45 minut, no podívejte se na něj, jak se snaží, aby mu ty svaly rostly. No, že to nejde, to je příběh, ale na někdy jindy. A jaký byl váš první den po Vánocích? Dejte mi vědět do komentářů. Doufám, že i příště budu moct říct